No, už je točím. Točíš, že? Tak čau lidi, vidíte u dalšího videa. Dneska tady máme vlog číslo... Na dlažičích. Come on, nevím, kolika ty je to. 4, 5? 5 možná, že? No, možná jste ještě, v tuhle dobu, co to točíme, tak ještě není sestříhaný ani ten druhý, takže je to jenom jenom první. No, takže dneska jsme v další v dědině. Ano. Nebo vlastně vesnici, jestli to neznáte. Rozhodli jsme se zakopat si tady někdy. Ale nevíme kde, ale mám míč tady v batohu. Já mám míč v batohu. No tady, vidíte, tady je to pěkně nafouklé. Ano. Tady kolo. A Knape říká, že zná nějaké, jo, tam je kolo. Knape říká, že zná prostě nějaké hřiště, kde se mohli zakopat. Přijeli jsme na první, nebyly tam sítě, přijeli jsme na druhé, nesmělo se tam kopat a teď jedeme na třetí. Jedeme na třetí. No kámo, takže ozveme se vám. Zatím zdar. Zdar. Ok lidi. Jsme už kousek zase dál někde a jsme tady v nějaké to, nějaké džungli tady posekáno. Pobylí, a kam jedeme teďka? Na další ten stadion, no, tedy další fotbalové hřiště, ale... Kam teď se tady bavíme o tom? O fotbale teď se tady bavíme, že jo? Bavíme se tady o fotbale, bavíme se tady o první a druhý lize fotbalový. Yes, kam. A bavíme se tady o Spartě a o Slávce. A jak prohráli všechno? Jak všechno kam prohráli, jak nepostupili v té evropské lize. Ano. Ten pohár, jak hráli, nebo co to hráli. No. Takže kamo, asi pokračujeme, ne? Jo. Když jsme vám tady chtěli natočit tak krajinu, že ano. Tam ještě kukuřice, kámo, na druhé straně. Jo. A jde auto a tady je to nějaká polňačka, tam nejedeme, my jedeme na rovně. A my se vám zase ozveme, až bude... Tam? No tam budou polské hranice. Kamo, tak to, tak pojedem. Ty projel auto, takže my se vám ozveme, až pojedem, že jo? Nebo můžeme vás vzít sebou, jestli chcete. Dobré, jedeme. No. Ok lidi, už jsme se teda vydali na tu cestu a tamhle za Knape já ho jdu dohnat a zjistili jsme, že hned tady už je cedule, že jsme v Polsku prostě, že už se dostáváme do Polska a je tady i taková ta řeka, která rozděluje Česko s Polskem. Že... Jej. Nebudeme říkat, jak se jmenuje ta řeka. Kam ale něco tu je, a jo, to jede autobus. Kde? Tady ben. A jo, tady, jdeme se tam podívat, tam je zarostlý kop, trochu kopřivama, ale je tam. Kámo, čumte. Kámo, dívejte, tady je ten shooter a tady je ta cedula, že natočí z druhé strany, jo. A tady je ta řeka, ale my se asi nemůžeme dostat přes tu řeku, co? Pojedem podél, tam je nějaká cestička, vidíte tam vzadu. Podél Polska, kámo. Jo, a ještě jsme tam našli orla. Ještě jsme na druhé straně tam někde našli orla. Nebo spíš Knape našel. A jedeme, kámo. Tady je kopec trošku. To trochu zvedá. Kam ale je tu cesta, je to tu džungle trošku. Takže uvidíte dobré záběry. OK. Tady je nějaká skládka nebo co to je. A my tady jeden podjel, tady je ta furta řeka. Kam ale dostali jsme se a tady to už asi nepokračuje. No tady to končí tam vzadu, vidíte tam už prales. Cože? Jo, a co tady? Tam by to nešlo? Co? Já bych to tady žil, tady doleva. Takže asi to jedeme. Takže kam, berem vás sebou. Je, kam. Mě by zajímalo, jestli je to tady za cestu, že? Jo, vidím. Já spadnu do těch kopřiv. Jedu. Než jsem popálený jak hovado, kámo. A jsme na poli. Jsme tady, kámo, se dostali na pole. Na ruce jsem popálený. Kámo, další kopřiva, jak se vyní. Kámo, tu jde nějaký kombajn nebo něco tu musel jet, protože tu je koleje jak něco. Ale tady tohle, kurma. No. Kam jsme se tu dostali? Kam už jsem ani vysel z kola? Kam asi nasednu? Kamo? Tu nejeden, vrátíme se tam na cestu. Jak chceš? Kam tu spadnu? Hej lidi, já si teďka asi pojedu normálně. Já teďka to vypnu a ozvu se vám asi, až budeme tam v fotbalovém hřišti. Měl jsem třeba ozvu po cestě, takže jedeme teďka trochu máknout, takže zatím. Ok lidi, tak už jsme tady dorazili na nějaké hřiště fotbalové, kámo. Jsme v nějakém koutu světa, že jo? Přesně tak, nějakým. Kámo, a zase tam seká kombajn. Jo, jsme tady u Prahy nejvíc. Kámo, u Prahy, totálně.
totálně neupraví v Úpolska. Tomo, netož, já mám úplně hrozně srandou mě, když jsi zblízka čumte. No, počkej. Ne, bo, zapomeň. Zapomeň, hledá mě. Tak to tak, takže už jsme vám to chtěli říct, jo, tady jsme si zakopali, dívej, tak dám gól. No vidíte, kámo, a co jsem žádný gól nedal. Ale dobré, my už asi pojedeme domů, takže už se s vámi rozloučíme, takže řekni závěr. Počkej, já dám góla. Dobře. Kámo, dal to. Nevěřím svým očím. Kámo, zase z blízky, no dobré, řekni konec. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli se vám video nelíbilo, dejte taky like. A jestli se u nás doví, tak dejte odběr. A jestli chcete víc vlogu, tak tady dejte kolik. Tak dejte taky. A pro další vlog dejte 20 odběratelů. 20 odběratelů, kterou už máme. A jo? 30. Jo, 30 odběratelů. Nebo 25, kámo, jestli to ještě nemáme. A nás sdílejte nás na stránkách. A dneska, v ten den, co natačíme tenhle vlog, je středa, což vychází vlog číslo 2, že ano? No doufám, že ještě stíhneme se stříhat, takže my už jedeme rychle domů a čau.